Vítám vás na výstavě Louté, která se jmenuje Právě silnější. Já to jenom jako začnu na to uvádě. A tohle je písnička z hororu, který jsme teďka zrovna jako s naším teatrem Truhla premiérovali. A tak jo. Je to o trampech. Protože on vlastně dokáže udělat úplně všechno sám. Nejenom, že vyřezal loutky, to jsme tak nějak předpokládali, ale řekl, že kulturní vožka není problém, to, že obstará. Martina vidím jako svérázního chlapíka. Ještě pardon, ještě představím Honzu Kroupu, který s ním hraje. Není mu říká, necítí se důležitý, ale jako nebylo by to bez toho Benča úplně ono. Honza Krupa a Martin Ruzicka se starají o muziku v divadelním souboru Teatro Truhla. Jsem se ho ptal, proč říže ty loutky. A on říká mu, pro peníze. On říká, abych měl na složení. Tady, kde? Tady vidíte jeho profesionální podobu. Je to řada roztomilých mrtvých kašpárků a mrtvých Pinokiů, ke kterým občas vyřeže živý potýček. Tuto řadu dělá asi 15 let. 10. No, víc.
Dobře, je to tvoje výstava, tak 11 let. A já jsem se ho, jako někde, tak jsem se ho odvážel zeptat, říkám, Martine, to baví tě to, jako dělat furt tady ty mrtvý věci, kašpárky a občas živýho. A on říká, no, mě to baví a to se mě na mě líbí. Takže dal trochu práce a domluvání ho přesvědčit, aby vyřezal něco jiného. Ale slíbil to a to jsme byli s Petrem Skácelem moc rádi, protože jsme se domluvili, že si dáme čas a že na to máme půl roku a že to budeme domlouvat u raní kávy. Martin má takovou rostomilou dílnu a vaří tam dobrou kávu a my jsme na tu kávu začali jezdit a mluvili jsme o všem možným, akorát na tu výstavu se dlouho nedostávalo. A když se na ní konečně dostal, tak to byl takový první střet, protože jsme se začali dohadovat, kdy bude vernisáž. No a jeho odpověď teda definitivně stanovila datum výstavy a zároveň název té výstavy. Vítám vás na výstavě Louté, která se jmenuje Právem silnějšího. Pro tuhle výstavu Martin stvárnil několik výrazných osobností, to jsou tyhle ty loutky. The King Sven, Zoron Spitel, Kapitán Hedlov, Emiliano Zapata, Sedící bík, Bačka Sidy a Don Quixote. Tak děkujem. Povídejte si.